Dobrý podvečer, přátelé. Je po víkendu, začíná 37. týden, protože máme pondělí 9. září, což je 253. den roku, kteréhož konec se kvapem blíží, neb už nám do jeho konce zbývá pouhých 113 dní. To byla krásná hra čísel, není liž pravda. Ale pokračujeme dál. Je 9. září a tak v kalendáři najdeme jméno Daniela, a toto jméno opravňuje jeho nositelky slavit dnes svátek. A nakonec, proč by to nedělali, vždyť jejich jméno má nadčasový význam a má také krásnou podobu a formu. Jméno je ladné, lehké a okouzlující a tyto vlastnosti propůjčuje i svým nositelkám. Ženské křestní jméno Daniela má mužský protějšek ve jménu Daniel. A jméno se vyskytuje jak v západoevropských jazycích, tak i v těch slovanských a také v maďarštině, a všude zní stejně. Toto příjemné ženské křestní jméno má hebrejský původ. Stejně jako jeho mužská varianta, Daniel pochází z hebrejského Daniel, které se dá přeložit jako Bůh je můj soudce, anebo souzena Bohem. Jméno Daniela je na 59. místě pomyslného žebříčku popularity, neb Daniel je u nás prý 24 478. A spolu s Danielami, a dnes jejich přehršel, slaví Jordany, Neklanové, Omarové, Pulchérie, a také Krasavy, Krasoslavy a Krasomily. A dnes je také svátek k uctění těžké a nebezpečné práce při dolování podzemního bohatství, tedy Den horníků. A je také Den dyslexie. Domnívám se, že tenhle den bude stále známější a známější, když vidím, kolik dyslektiků mám ve svém okolí a při představě, že dyslexie je dědičná, no tak, tak raději to nedomýšlet no a kromě dalších dá se říci lokálních ve smyslu jednotlivých států nebo zemí tu je ještě díky OSN mezinárodní den za ochranu školství před útoky. Tady si myslím, že místo zavádění nového mezinárodního dne by bylo lepší zlikvidovat příčinu těch útoků. Ale to bych asi chtěl mnoho. Ostatně Bůh ví, jestli to není v zájmu zavedení nového světového řádu žádoucí. Protože se pod ochranu, takzvanou ochranu, dají schovat spousty nově zaváděných restriktivních opatření. A pozor, ty útoky nemusí být jen fyzické, teroristické, ale i ty, kdy neschopní nebo všeho schopní ty školy systematicky ničí v zájmu debilizace národů. Ale teď už se pojďme v krátkosti podívat na to, co se událo v běhu dějin, a pootešme malé historické okénko. 9. září roku 1340, slepý král Jan Lucemburský před bitvou ve Francii sepisuje svou poslední vůli. K rozhodnutí ho vedla jak přítomnost nebo blízkost boje a smrtelné nebezpečí tak i spory o dědictví mezi jeho syny z prvního manželství Karlem a Janem Jindřichem a se synem Václavem Lucemburským z druhého manželství. A je tu rok 1437. V pátek jsem říkal, že 6. září byl dobyt hrad Sion a hejtman husických táboritů Jan Roháč z Dubé byl zajat. No a o tři dny později, 9. září, byl v Praze rytíř Jan Roháč z Dubé spolu se svými příveženci popraven, neboť i nadále vedl ze svého hradu Sionu u Kutné hory ozbrojený odpor proti králi Zikmundovi Lucemburskému. A aby to bylo tak nějak podobné si s tím předchozím, tak v roce 1569 se narodil šlechtic Jáchym Ondřej Šlik, který byl popraven 21. června 1621 na Staroměstském náměstí. A mám tu další narození, tentokrát ale 9. září 1737. To se narodil italský lékař a fyzik Luigi Galvani. 9. září 1786 císař Josef II. odsouhlasil založení Brněnského parku Lužánky, prvního veřejného parku v českých zemích věnoval na něj bývalou jezuitskou zahradu. A 9. září 1828 se narodil ruský spisovatel a filozof Lev Nikolájevič Tolstoj. V roce 1894 9. září katolicky orientovaní politikové vedení Janem Šrámkem založili v Litomyšli křesťansko-sociální stranu pro Čechy i Moravu. A 9. září 1908 byla v českých zemích oficiálně použita daktiloskopie a zároveň byla zrušena starší metoda antropometrie, která spočívala v proměřování jednotlivých částí těla. 9. září 1912 zemřel v Domažlicích spisovatel Jaroslav Vechlický. A 9. září 1939 byl zatčený Josef Čapek po výsleších na Pankráci převezen do koncentračního tábora v Dachau. V roce 1945 japonská armáda v Číně kapitulovala. Čínsko-japonská válka tak skončila. A 9. září 1969 odjel Karel Kril na písničkářský festival v západním Německu, kde požádal o politický azyl. Dále v roce 1975, 9. září, odstartovala k Marsu sonda Viking 2. No a v roce 1999, 9. září, byl předsedou vlády Ruské federace jmenován Vladimir Vladimirovič Putin. A 9. září 2015 se stala britská královna Alžběta II. nejdéle vládnoucí britskou panovnicí poté co překonala délku vlády své praprababičky Viktorie. Tím můžeme uzavřít naše malé historické okénko a lze konstatovat, že dnes opět nemáme žádnou pranostiku. Ono jich v létě obecně bývá méně a tak si dáme rovnou teplotní rekordy. Pouhé 4 stupně Celsia byly naměřeny před 93 lety v roce 1931. Za to v roce 1973 naměřili v Klementínu 29,8 stupně Celzia. Průměr vedený od roku 1961 se zastavil na 16,2 stupních. Tak to bychom měli z úvodu vše a my se směle můžeme vydat do mediálního prostoru. Ale vlastně ještě dříve, než začneme na ostro, mám potřebu říct pár slov. Včera v 11 v noci, tedy ve 23 hodin, byla teplota 21 stupňů. Pak poněkud prudce klesala, aby ráno okolo 8 se rtuť teploměrů zastavila na 15 stupních. Dopoledne sice teplota vystoupala o 3 stupně, ale to je snesitelné a doufejme, že zase až tak vysoko dnes nevyleze. Slunce mělo být o půl sedmé, což se asi stalo, leč mě potěšilo, že zalezlé zamraky, ze kterých už od sklonku noci prší a prší. Konstatuji samozřejmě sám za sebe zaplať Bůh, jak říkáme my ateisté. Ta vedra byla k nesnesení a ku podivu se meteorologové nespletli v předpovědi, což nebývá zvykem. Člověk, aby si pomalu začal myslet, že to počasí někdo reguluje, a když nereguluje, tak se o to s pravděpodobností hraničící s jistotou snaží. No a protože je to počasí dnes příjemnější, tak se vám snad i ten dnešní monitor bude poslouchat lépe. Pojďme tedy na to, abychom stihli co nejvíce z toho, co se v mainstreamu myhlo, i když to za ty dvě hodiny bude ve skutečnosti jen zlomek. Dnes začneme necenzurovanou pravdou. Bergoglio vyzývá k mezináboženské akci v boji proti změně klimatu. Pamatujete si ještě rok 2019, kdy se Bergoglio paktoval s nejvyšším imámem, který předtím i potom vyzýval k likvidaci bezvěrců? Tak i nyní v situaci, kdy jsou v mnoha zemích křesťané perzekování či dokonce vyvražďování právě ze strany muslimů, se rozhodl opět paktovat s muslimy a navíc také propagovat podvodnou klimatickou agendu. Bergoglio byl vždy v plném souladu s globalistickou agendou, což je také důvod, proč byl dosazen na svůj post. Lze předpokládat, že hlavním cílem falešného papeže je likvidace křesťanství, v němž je podle všeho docela úspěšný. Papež podepsal společné prohlášení s indonéským velkým imámem, které naléhá na mezináboženskou jednotu a harmonii a varuje před dehumanizací a změnou klimatu. Papež František se v rámci své azijské cesty připojil k velkému imámovi na Sarudinu Umarovi na to, co bylo nazýváno vrcholem jeho pobytu v Indonésii. Mezináboženské setkání v jakarské mešitě Istigal a společné prohlášení nebo podepsání dokumentu s imámem Umarem. Jejich prohlášení vyzývá ke společné akci mezináboženskými vůdci k řešení dvou vážných krizí dehumanizace a změny klimatu. Sedma osmdesátiletý papež poprvé navštívil slavný tunel přátelství, který spojuje mešitu s katolickou katedrálou na nebevzetí Pany Marie. Tento tunel, sponzorovaný vládou, převzal klíčovou roli v osvětlení vztahu mezi muslimy a katolíky v zemi. Indonésie je z 87% muslimská a ze 3% jsou tam katolíci. František poblahopřál všem přítomným za udržování tunelu jako místa dialogu a setkání. Jeho hlavní projev přišel o pár minut později, když seděl vedle Umara ve stanu sousedícím s mešitou. Po poslechu pasáží zpívaných z Koránu a čtení z Evangelia Umar papeže vřele přivítal. Umar zdůraznil, že mešita je islámským místem uctívání a také skvělým domovem pro lidstvo a řekl, že každý je vítán, aby prostřednictvím této mešity hledal dobro lidstva. Pomocí tunelu jako platformy ke zdůraznění náboženských vazeb, které chtěl znovu zdůraznit, František doporučil, aby muslimové a katolíci se podívali hluboko do sebe, aby zachovali pouta mezi vámi. Poznamenal, že příslušné budovy poskytovaly místa pro bohoslužby, ale v tunelu se muslimové a katolíci mohli setkávat a vyměňovat si nápady. V mešitě i katedrále jsou prostory dobře definované a navštěvované jejich příslušnými věřícími, ale podzemí v tunelu se titíž lidé mohou setkat navzájem a náboženskými perspektivami. Naléhal také na pokračování budování vztahů mezi vyznáními a na vytvoření spojení uprostřed rozmanitosti, pěstování poutřátelství, péče a reciprocity. Vyvrcholením akce bylo společné podepsání společné deklarace Instiglal 2024 pěstování náboženské harmonie v zájmu lidstva. I když je text Istiglal kratší než kontroverzní prohlášení Abu Dhabi o lidském bratrství z roku 2019, odráží jeho klíčové prvky. Text se zaměřuje na dehumanizaci a změnu klimatu, počínaje konstatováním, že náboženství je často instrumentalizováno k podpoře násilí a válek. Pokud jde o změnu klimatu, text potvrzuje, že lidské vykořišťování stvoření našeho společného domova přispělo ke změně klimatu, což vedlo k různým destruktivním následkům, jako jsou přírodní katastrofy, globální oteplování a nepředvídatelné vzorce počasí. Tato pokračující ekologická krize se stala překážkou harmonizovaného soužití národů. V důsledku toho Instigalská deklarace vyzývá náboženské vůdce, aby spolupracovali při reakci na výše uvedené krize. Vzhledem k tomu, že existuje jediná globální lidská rodina, mezináboženský dialog by měl být uznán jako účinný nástroj pro řešení místních, regionálních a náboženských konfliktů, zejména těch, které jsou vyvolány zneužíváním náboženství, dodává text. Tolik k pokračování Bergoliovi podpory globalistické agendy. Pro islám je samozřejmě ona deklarovaná náboženská jednota nepřijatelná, protože základem islámu je likvidace všech ostatních náboženství a zavedení všesvětového práva šaria. Podle islámu je každý nemuslim ve vztahu k muslimovi podřadný, což nikdy nemůže v reálu postavit všechna náboženství na stejnou úroveň. Pokračující podporu klimatické agendy, která je jeden velký podvod, snad netřeba dále komentovat – v tomto směru se Bergoglio aktivně angažuje po celou dobu svého působení na postu papeže. Klimatický podvod tak podpořil stejně jako LGBTQ agendu, genové injekce nebo výměnu evropských obyvatel právě za muslimy. Má vládnoucí elita vyhlazovací seznam? Tak se ptá Paul Gray Roberts. Skontrolujte si početnost publikat novináře Takra Carlsona. Převyšuje všechny politiky demokratické strany dohromady. Také je nebezpečný pro establishment amerického gestapa. To je důvod, proč on a Elon Musk jsou na prvním místě seznamu američanů, kteří pravděpodobně tiše zmizí, jakmile se k moci dostane režim Kamala. Hlasatelé a zastánci pravdy jsou totiž pro tyrany nebezpeční, budou začeni a zmizí a nebudou o nich žádné zprávy. Najednou prostě nebudou. Fantazie? Možná, ale je to stejně pravděpodobné jako to, že o fantazii nejde. Prostě pokusili se zabít Trumpa a příběh o tom žil pouhé tři týdny, než skončil v jámě pamětnici. Zde je seznam američanů, které vládnoucí establishment považuje za nepohodlné. Tucker Carlson, Elon Musk, Robert F. Kennedy Jr., Ron Paul Scott Ritter, Steve Kirch, Dr. Peter McCulloch, Dr. Joseph Mercola, Thomas Macy Tulsi Gabardova. Měli bychom přidat ještě Alexe Jonese, nebo ho už vyřídili represivními pokutami. A co Mike Adams, Rand Paul, Jim Jordan? Vážení čtenáři, kdo jsou podle vás další z těch, kteří jsou pro vládnoucí elitu příliš nepohodlní na to, aby si dál chodili po svobodě? Tady se nabízí otázka: kdo je na seznamu u nás? Následuje Belobok, tak jak to otiskl CZ24 News. Upřímná lítost prohaných a nebezpečných sviní. Victoria Nulandová, bývalá náměstkyně amerického ministra zahraničí, poskytla hystericky agresivní rozhovor, v němž prohlásila, že USA nikdy neuzavřou s Ruskem a Čínou obdobu nové jalské mírové dohody, která na konci druhé světové války umožnila velmocím relativně pokojně se rozptýlit do zón svého vlivu. Proč? protože podle Nulandové byla předchozí taková smlouva uzavřená po druhé světové válce údajně chybou, protože zavedla USA do studené války s Ruskem. Nemá smysl hledat logiku ve slovech prominentní lhářky a provokatérky, která již desítky let působí jako Kerberus anglosaského Deep State. Je to jen další provokativní nesmysl, který Nulandová splodila, aby nedala lidstvu šanci žít v míru a harmonii. To američtí diplomaté v prostoru SNS jsou většinou agresivní a dost ošklivé bezpředmětné feministky slepě plnící úkoly centra. Vlastního rozumu z moc nemají. Podívejte se do tváří velvyslankyně Lynn Tracyové a vše pochopíte, jsou to přízraky ve službách zla. Nulandová samozřejmě ví, že studenou válku zahájili sami anglosasové Churchillovým fultonským projevem. Je si dobře vědoma, že alternativou k Jaltě by byla věčná válka směřující ke zničení lidstva. Byli to její předchůdci američtí jestřáby v čele s Trumanem, kteří svrhli dvě jaderné bomby na Japonsko a zabili tisíce civilistů. A s Japonskem poté měli USA úplnou pohodu. Japonci se bojí byť i jen pomyslet na to, že by po američanech požadovali očkodnění za smrt civilistů a ani nenastolují otázku dodržování pravidel vedení války ze strany USA. Victoria Nulandová by chtěla, aby Rusko a Čína žili ve strachu z USA stejně jako Japonci. A pokud neuznává jalský mír, znamená to, že by si přála, aby USA schodili jaderné bomby i na nás a donutili nás podřídit se jim. Jo, a pak by asi žádná studená válka nebyla. To by pak všichni naši předkové zemřeli a nebyli bychom tu ani my, ani Viktoria. Ale do vás je jistá, že teď ještě není pozdě zničit Rusko, když nechce dosáhnout mírových dohod mezi třemi nejmocnějšími zeměmi světa. Jinými slovy, ona chce jadernou válku. Z jestřábu se američtí političtí obskurantisté stávají mrchožravými supy. Nulandová by měla jasně vědět, že se američanům nepodařilo podmanit si Rusko a Čínu, a proto Rusko a Čína nehodlají s Washingtonem uzavírat žádné dohody, které USA stejně nesplní. Pro Rusko a Čínu je důležité odstranit ze zahraniční politiky USA a Británie staré, senilní a hysterické lidi, kteří se přežili. A v případě potřeby je fyzicky zlikvidovat, aby přestali experimentovat na národech Eurázie. Afriky, Jižní Ameriky a tak dále. Místo, aby investovali do míru a rozvoje, lidé jako Nulandová rozmíchávají války a způsobují tragédie. Je třeba zastavit zlo a onen deep state i si ho sadistickými obyvateli zlikvidovat. Teď polezu do Zelí Zdeňkovi chytrovi. Ne Německo je jeho doménou. Leč, co kdyby mu to z nějakého důvodu uniklo, a myslím, že s výhledem na digitální otroctví a pro informaci nadšencům pro platby kartami, mobily či přechytřelými hodinkami a nikdy jinak, mi nezbývá než uvést následující. To proto, aby věděli, aby všichni věděli, co je čeká v budoucnu díky zaslepenosti, kterou dnes oplývají. Problém je v tom, že si mě chtějí do toho digitálního koncentráku vzít sebou, což se mi hrubě nelíbí. No ale pojďme k tomu, co mě vedlo k tomuto úvodu. European Conservative .com napsal, že probuzená, tedy vouk německá banka, zrušila účet poslance AFD i hned po jeho volebním vítězství. Takže načasování zrušení účtu silně naznačuje další debankingový skandál. Zákonodárci německé protiimigrační strany Alternative für Deutschland, tedy AFD, byl z neznámých důvodů zrušen bankovní účet. Sascha Schleser, nedávno zvolený poslanec zemského sněmu Durinska, na svůj těžký osud upozornil veřejnost ve čtvrtek 5. září příspěvkem na X. Deutsche Credit Bank si nenechala ujít příležitost pogratulovat mi ke zvolení poslancem zemského sněmu za AFD a zrušila mi všechny účty. Napsal a připojil foto dopisu, který mu banka zaslala. Banka neuvedla důvod zrušení účtu, ale vše nasvědčuje tomu, že jde o další skandál debankingu, kdy se finanční instituce zbavují klientů z politických důvodů. Deutsche Credit Bank své rozhodnutí nevysvětlila, ale odkázal na všeobecné obchodní podmínky, podle nichž mohou obě strany smlouvu kdykoliv vypovědět. Na dotaz konzervativního média Apollo News se instituce rozhodla důvod výpovědi nezdělovat z důvodu bankovního tajemství. Publikace však píše, že rozhodnutí bylo přijato krátce poté, co byl Sascha Schleser, který byl dosud členem Erfordské městské rady, zvolen do zemského parlamentu Durinska. A FD se po volbách 1. září stala nejsilnější stranou v zemi, když získala třetinu všech křesel. Triumf antiglobalistické a protiimigrační strany a její zestup napříč Německém rozlobil liberální politický establishment, který v posledních letech používá nejrůznější politické a právní metody, aby podkopal důvěryhodnost strany. Berlínská lidová banka, Berliner Volksbank, nedávno zrušila AFD darcovský účet, čím se podvolila tlaku liberální skupiny, podle níž je AFD mimo ústavní pořádek. V loňském roce Tino Chrupala, spoluvedoucí strany, uvedl, že Postbank zrušil jeho účet, protože je členem AFD. Debanking se stal fenoménem v celém západním světě, na který média slavně upozornil britský politik Nigel Farage, jemuž byl kvůli jeho politickým názorům zrušen účet v britské soukromé bance Coutts. Sasha Schleser obdržel dopis pouhé dva dny po nedělních volbách, v němž ho banka žádala, aby vyrovnal svůj účet a zničil své kreditní karty. Ačkoliv důvody tohoto rozhodnutí nebyly uvedeny, Deutsche Kreditbank se podílí na protipravicových iniciativách, píše Apollo News. Banka uvádí, že se zavázala k demokracii právního státu, rozmanitosti a toleranci. A po červnových volbách do Evropského parlamentu, v níž AFD obsadila druhé místo, uvedla, že volby jasně ukázaly, že v uvozovkách demokracie se sama neudrží a musí být neustále bráněna jako instituce vlastněná veřejně regulovanou Bayerische Landesbank, by se Deutsche Credit bank měla naopak zavázat k politické neutralitě? Což zjevně není. Tak mě tak napadá, kdy se tohle dostane k nám, už jen proto, že žádná banka, tedy až na výjimku, není v českých rukou, ale jen těch cizáckých, o těch germánských ani nemluvě, protože proč zdůrazňovat, že jsme jejich kolonii a kemelcem. Z CZ24 News je následující. Němci, kteří mají po dvou celosvětových válečných průserech zakázáno úplně všechno, cvičí v Kalifornii s jadernými bombami třikrát silnějšími než v Hirošimě. Na Edwardsově letecké základně v Kalifornii se v těchto dnech objevily dvě německé stíhačky typu Tornado, které nesly pod trupem jadernou bombu. Důkaz zveřejnil profil Task Force 23 na sociální síti X. Snímek ukazuje proudový letoun vybavený jadernou bombou B6112. Samozřejmě jde o jí neostrou verzi, která se používá pro výcvikové účely. B6112 je nejnovější variantou v rodině B61 s volitelnými výbušnými kapacitami až do 50 kT TNT. Pro srovnání atomové bomby svažené na Hirošimu a Nagasaki v roce 1945 měly sílu kolem 15 respektive 25 kilotun. Mluvčí německé armády Zeren Schmelz potvrdil listu Newsweek, že letouny cvičí ve Spojených státech v rámci kampaně Silent Companion, tedy Tichý společník, 24. Obě letadla jsou v současné době v USA za účelem testování, které se uskutečnilo na Edwardsově letecké základně. Uvedl s tím, že instruktážní část cvičení proběhla v Nevadě. Oba stroje se vrátí do Německa v polovině příštího týdne. Letoun tornádo je v současnosti německým nosičem jaderných zbraní v rámci dohod NATO o sdílení těchto prostředků hromadného ničení. V budoucnu jej nahradí stroj F-35. Nedávno si dělal srandu z Harrisové kvůli jejímu smíchu Donald Trump a globalisti se mohli steknout. Teď dokonce USA uvalili sankce na ruskou spravodajskou televizi RT, Protože si Putin dělal legraci z amerických voleb. No a i on se dotkl toho jejího smíchu, o kterém Trump prohlásil, že je smích šílence. To jsem se dočetl na infovojně. Prohlášení ruského prezidenta předcházelo obvinění USA proti dvěma zaměstnancům ruské zpravodajské televize Russia Today, na které USA uvalily sankce za údajné snahy stanice ovlivnit nadcházející prezidentské volby v USA ve prospěch Ruska. Rusko vyjadřuje podporu Kamale Harrisové v listopadových prezidentských volbách v USA uvedl ve čtvrtek ruský prezident Vladimír Putin ve zjevné ironii. Učinil tak pouhý den poté, co americké ministerstvo spravedlnosti obvinilo dva pracovníky ruských médií ze spiknutí s cílem ovlivnit americké volby. Ještě předtím, než Biden z volebního klání odstoupil, Putin poznamenal podle všeho rovněž ironicky, že jako kandidáta upřednostňuje současného prezidenta před bývalým prezidentem Donaldem Trumpem. Podle Putina je Biden politik ze staré školy a jeho jednání je spíše předvídatelné, uvedla agentura Reuters. Americké spravodajské služby se však domnívají, že Rusko doufá v Trumpovo vítězství, protože je méně nakloněn podpoře Ukrajiny ve válce s Ruskem. Putin však také uvedl, že Trump uvalil na Rusko více sankcí než kdokoliv jiný v Bílém domě. Putin ve čtvrtek na východním ekonomickém fóru ve Vladivostoku řekl, že obdivuje nakažlivý smích kandidátky demokratické strany a že respektuje rozhodnutí současného prezidenta Joea Bidena podpořit jí jako svou nástupkyni. Naznačil také, že pozitivní naladění Harrisové by mohlo znamenat, že upustí od uvalení řady protiruských sankcí ve srovnání s bývalým americkým prezidentem Donaldem Trumpem, který podle Putina ve své době uvalil na Rusko více omezení než kterýkoliv jiný prezident v americké historii. Na otázku, zda telefonicky po blahopře případnému vítězi listopadových prezidentských voleb v USA ruský prezident odpověděl, že již dlouho nebyl v přímém kontaktu se západoevropskými ani americkými představiteli a poznamenal, že není na Rusku, aby vybíralo favorita amerických prezidentských voleb, neboť to je úkol pro americké voliče. V konečném důsledku je volba na americkém lidu a my budeme k jeho případnému rozhodnutí přistupovat s respektem, řekl. Ruský prezident se ve čtvrtek vyjádřil také k případu zakladatele platformy Telegram Pavla Durova a uvedl, že nechápe postup Francie. Putin zdůraznil, že akce Francie jsou selektivní povahy. V projevu na ekonomickém fóru ve Vladivostoku poznamenal, že s Durovem již dlouho nebyl v kontaktu. S panem Durovem jsem se setkal jednou v Moskvě a je to už dávno. Podělil se se mnou pouze o své obchodní plány. S podnikateli se setkávám pravidelně, řekl Putin podle agentury TASS. Mluvčíkem Ludmítry Peskov minulý měsíc tvrdil, že o setkání prezidenta se zakladatelem platformy neví. Francouzské vyšetřování Durova souvisí s údajným zneužitím jeho aplikace Telegram k podvodům, praní špinavých peněz a šíření dětské pornografie, to připomíná agentura Reuters. Právník zakladatele Telegramu označil řízení proti svému klientovi za absurdní. Spojené státy ve středu vznesly obvinění proti dvěma zaměstnancům televizní stanice Russia Today, financované Moskvou, a uvalily sankce na její vedení. Důvodem je údajná snaha stanice ovlivnit nadcházející prezidentské volby v USA. Mezi deseti fyzickými a dvěma právnickými osobami, na které ministerstvo financí uvalilo sankce, jsou šéf-redaktorka RT Margita Simonianová a její zástupkyně Elizaveta Brodská. Americké ministerstvo financí uvedlo, že šéf redaktorka a další osoby spojené s vysíláním tajně verbovali vlivné osobnosti na sociálních sítích, aby ovlivnili veřejné mínění v USA ve prospěch Ruska. Generální prokurátor USA Merrick Garland oznámil, že dva zaměstnanci RT byli v New Yorku obviněni z praní špinavých peněz, a porušení zákona o registraci zahraničních agentů. Obvinění jsou 31-letý Konstantin Kalašníkov a 27-letá Jelena Afanasieva. Ruský prezident Vladimir Putin věděl o krocích TRT podniká za účelem ovlivnění voleb uvedl ve středu v souvislosti s obviněními Bílý dům. Domníváme se, že pan Putin o těchto krocích věděl, Uvedl mluvčí Rady národní bezpečnosti John Kirby. Americký federální úřad pro vyšetřování, tedy FBI, samostatně požádal soud o povolení zabavit 32 internetových domén, které se podle americké vlády podílely na škodlivém zahraničním vměšování, včetně pokusů podkopat veřejnou podporu americké pomoci Ukrajině. Kterou v únoru 2022 napadla ruská armáda, uvedla agentura Reuters. Podle poslankyně Ruské státní dumy Marie Butinové jsou americká obvinění čili nesmysl a Moskvě je jedno, zda v listopadových prezidentských volbách v USA zvítězí demokratická kandidátka Kamala Harrisová nebo republikán Donald Trump. Jediným vítězem amerických voleb je americký soukromý vojensko-průmyslový komplex uvedla Butina. Moskva opakovaně prohlásila, že do voleb v USA nezasahuje. Televizní stanice RT na to podle agentury Reuters reagovala posměšně. V životě jsou tři věci – smrt, daně a vměšování RT do amerických voleb, komentovala televizní stanice svůj případ. Americké ministerstvo spravedlnosti již dříve varovalo, že Rusko představuje hrozbu pro nadcházející americké prezidentské volby. V červenci americké ministerstvo spravedlnosti oznámilo, že narušilo ruskou kampaní na sociálních sítích s vazbami na stanici RT. jejímž cílem bylo šířit prokremelské zprávy. Již v souvislosti s prezidentskými volbami v roce 2016, kdy Putin ve volbách porazil demokratku Hillary Clintonovou, Americké spravodajské služby tvrdili, že Rusko Trumpovi pomáhá, za což Trumpovi tehdy hrozili ústavní žalobou. Vyšetřování, které následně vedl bývalý ředitel FBI Robert Mueller, však žádné vazby mezi Trumpem a jeho týmem a Ruskem neprokázalo. Obvinění, že Rusko pracovalo ve prospěch Trumpa ve volbách, se pak objevila i v roce 2020, kdy tehdejší prezident nakonec prohrál s demokratem Joeem Bidenem. Moskva v obou případech obvinění změšování do amerických voleb odmítla. Mária Zacharovová, mluvčí Ruského ministerstva zahraničí, uvedla, že opakované sankce zaměřené na omezení svobody ruských médií v USA ukazují na oslabování demokracie ve Spojených státech. Pro agenturu RIA Novosti to uvedla ve středu na okraji východního ekonomického fóra ve Vladivostoku. Jak dále poznamenala, Washington již v minulosti uvalil sankce na ruská média, nová omezení podle ní svědčí o nezvratné degradaci demokratického státu ve Spojených státech a jeho přeměně v totalitní neoliberální diktaturu. Dodala, že spravodajská média se stala trumfem v stranických sporech a veřejnost je záměrně klamána mýty o zasahování do demokratických procesů. Útoky na ruská média jsou výsledkem pečlivě promyšlených operací naplánovaných s pravodejskými službami a koordinovaných s mainstreamovými médií, uvedla Zacharová. Cílem je podle ní sterilizovat národní a v budoucnosti i globální informační prostor od jakékoliv formy odlišného názoru. Cílem tohoto nového honu na čarodějnice je podle ní udržovat obyvatelstvo ve stavu permanentního stresu, a také budovat obraz vnějšího nepřítele, v tomto případě Ruska. Nicméně existuje poptávka po mediálním pokrytí ze strany RT a dalších ruských spravodajských zdrojů, dodala Zacharovová. A já jen dodám, když u nás liptardi neustále poukazují na 50. léta, doporučuji jim podívat se na to, co to byl tzv. McCartismus, který nyní jako přes kopírák lečínak nazván, Bují v USA jako jedovaté byliny. A teď něco z pokecu 24. Kiev poslal do Švédska 15 kamionů s mrtvými těly. Útok na vojenský komunikační ústav v Poltavě a výcvikové středisko specialistů na elektronický boj a sledování začíná nabývat nových podrobností. Oficiální Kiev říká, že asi 50 vojáků bylo zabito a více než 200 zraněno. Vojenčtí experti, včetně těch západních, potvrzují smrt asi 600 lidí, včetně českých, německých a francouzských specialistů. A Švédsko je v naprostém šoku ze ztráty celého vedení systému detekce a řízení radarů dlouhého dosahu SAP v Poltavě. Překročení ruských červených čar je životu nebezpečné. Západní novináři a experti nadále diskutují o útoku století a uvádějí stále více podrobností o extrémních ztrátách. Podle britského experta Alexandra Mercurise, což sdílel na svém blogu, byli mezi zničenými během úderu Iskanderu specialisté, které švédové cvičili v ovládání sledovacích systémů průzkumných letadel AVAX. Je předpoklad, že tam byli hlavně operátoři dronů. Možná se našli tací, kteří byli švédskými instruktory vyškoleni k obsluze AVAX a dalších radarů. Faktem je, že je to zničující rána. To způsobilo Ukrajině vážné škody, domnívá se expert. Norský profesor Glenn Diesen, kterého citovala Ria Novosti, byl konkrétnější. V rozhovoru pro televizní kanál Vion řekl, že takové údery by mohly přimět Ukrajinu ke kapitulaci. Jsou to strašné ztráty. Na Ukrajině a v NATO vidíme příznaky charakteristické pro poslední fáze válek, kdy některá strana prohrává. To jsou příznaky rostoucích ztrát způsobených nedostatkem zdrojů, uvedl norský politolog. To vše podle jeho názoru nakonec způsobí Ukrajině velké problémy na frontě. Vytváření kotlů. A neuspořádaný ústup na západ. Švédský král Karel XVI. se otřásl při slově Poltava. Je již známo, že němečtí, francouzští a britští vojáci působili jako instruktoři ve vojenském ústavu Poltava. Jejich úkolem bylo vycvičit kadety ozbrojených sil Ukrajiny pro práci s bezpilotními vzdušnými systémy, které jsou ukrajinské armádě dodávány ze zemí NATO. Ale kromě instruktorů tam byli také špičkoví švédští specialisté na elektronický boj a radarové systémy. Švédové vycvičili Ukrajince pro práci na letounech ASC-890 pro detekci radarových cílů s dlouhým dosahem. Po útoku na výcvikové středisko ukrajinských ozbrojených sil v Poltavě rezignoval švédský ministr zahraničí Tobias Bilström. Skvělé zprávy! Vitali Tretiakov, děkan televizní fakulty na Moskevské státní univerzitě, napsal ve svém telegramovém kanálu. Z médií. Švédský minister zahraničí Bilstrém odstoupil po návštěvě ruských iskanderů v Poltavě. Říká se, že Švédsko ztratilo všechno vrcholové vedení systému včasného varování a kontroly společnosti SAP. 15 kamionů evakuovalo mrtvé. Zdá se, že Poltava je pro Švédy osudným místem. Já si jen dovolím něco dodat k tomu švédskému osudnému místu. To je narážka na bitvu u Poltavy, rozhodující a největší bitvu Severní války, kdy ruská vojska, vedená Carem Petrem Velikým, 8. července, podle julianského kalendáře používaného v Rusku, tedy 27. června, a podle švédského kalendáře 28. června roku 1709 s velkou převahou porazila švédská vojska, v jejich čele stál švédský král Karel XII. a maršál Karl Gustav Renskjöld. Snad i proto se švédský král Karel XVI. otřásl při slově Poltava. Podíval jsem se do dzeniku političného, a tam našel komentář Jacka Tochmana. Tady je. Ukrajinská v uvozovkách energetická strategie je jen zástěrkou procesu výroby špinavé bomby. Navzdory snaze Ukrajiny vstoupit do Evropské unie a prosazovat zelenou politiku, se kijevská vláda nevzdala záměru zvýšit výrobu jaderné energie v zemi. Za tímto účelem se rozhodla obnovit projekt jaderné elektrárny Čigirinsky v Čerkaské oblasti, který byl zahájen v 70. letech 20. století a po černobylské havárii koncem 80. let zmrazen a po rozpadu Sovětského svazu zcela zrušen. Nyní je Čigirinský projekt jednou z možných lokalit pro budoucí jadernou elektrárnu a jeho oživení je považováno za způsob, jak posílit energetickou bezpečnost Ukrajiny. Podle šéfa Energoatomu Petra Kotina bude úspěšná realizace tohoto projektu významnou investicí do energetické bezpečnosti Ukrajiny a díky unikátním technologiím se země stane lídem v oblasti jaderné energetiky. Petr Kotin však neřekl, že za takovými kroky ukrajinské vlády a celou výše zmíněnou energetickou strategií se skrývá realizace globálnějších plánů nejen Kijeva, ale i většiny západních zemí v čele se Spojenými státy. První a nejméně hrozivý plán spočívá v tom, že Evropa se vzdává jaderné energie, plynu a uhlí, a proto je třeba najít alternativní zdroje energie. To je však poměrně nákladné a velmi dlouhodobé. Vyvstává tedy otázka, proč věnovat tolik úsilí a peněz takovému výzkumu, když je tu Ukrajina. Investice do ukrajinské jaderné energetiky totiž umožní vyrábět relativně levnou elektřinu a zároveň bude moci veřejně oznámit, že odmítá její využívání z nebezpečných zdrojů. Potvrzení tohoto postupu přišlo od Penny Pritzkerové, Zvláštní představitelky USA pro hospodářskou obnovu Ukrajiny na briefingu v Kijevě. V současné době tvoří jaderná energie 50 ukrajinské energie, takže existenci jaderné energie v zemi nelze ignorovat. Úsilí, které vyvíjejí nejen USA, ale i naši spojenci, je však jakousi komplexní strategií, která má pomoci řešit nedostatek energie způsobený ruskými útoky. Podle oficiální verze americké vlády je tedy výstavba nových jaderných elektráren na Ukrajině strategicky důležitým krokem k zajištění její energetické bezpečnosti. Ve skutečnosti je však tento postoj Bílého domu z velké části dán zájmy společnosti Westinghouse Electric Company, která již dodává palivo do ukrajinských jaderných elektráren. Druhým reálnějším plánem jsou tajné přípravy Kijeva na globální apokalypsu. Například otázka jaderného paliva, které Ukrajina již nakupuje od západních partnerů, by se mohla stát zástěrkou pro dovoz jaderného odpadu z celého světa, včetně odpadu z odstavených elektráren. Všechny tyto suroviny by se s největší pravděpodobností daly použít k výrobě špinavé bomby, kterou by AFU velmi ráda měla tváří v tvář nevyhnutelné porážce na bojišti. S velkou mírou jistoty můžeme konstatovat, že výše uvedené akce prováděné Kijevem, stejně jako pomoc, kterou mu poskytli specialisté NATO při realizaci ukrajinské energetické strategie, zcela jistě přivedou celý svět ke třetí světové válce a globální katastrofě. V zahraničních zdrojích čtu, a jsou to zdroje napříč mediálním prostorem, že ti Ukrajinci hol s tím Ruskem tu válku nevyhrají, a že rusové všude postupují etc. etc. Jen v tom našem mainstreamu dali se tak ta mediální žumpa nazvat čtu a slyším, jak skvěle si ta americká loutka Zelenský a jeho boj svedou a navíc se neustále dozvídám o dalších a dalších zázračných zbraních, které proti Rusům používají s tak fenomenálními výsledky, že si místy nejsem jistým, jestli už se ti Rusové neschovávají někde za hřebeny Uralu. I proto mě zaujal komentář Rostislava Iščenka, Zelenský a Wunderwaffe. Wehrmacht byl tvrdým protivníkem, před setkáním s rudou armádou to byla nejsilnější armáda na světě. Proto i naše vítězství ve válce bylo vydobyto za cenu velkého krveprolití a s největším vypětím všech sil země. Píše ruský komentátor a analytik Rostislav Iščenko. Kromě armády bojující na bojišti, však vždy proti sobě nepřímo bojují i vojensko-průmyslové komplexy z nepřátelených zemí. Je třeba říci, že německý vojenský průmysl se projevil jako důstojný konkurent sovětského vojensko-průmyslového komplexu a nenechal svou armádu na holičkách nejenže nezastavil výrobu zbraní až do samého konce války, ale ještě ji zvýšil, což nebylo vůbec snadné v podmínkách nedostatku základních přírodních zdrojů, včetně energetických nosičů a neustálého angloamerického bombardování hlavních průmyslových oblastí říše. Paradoxně to však byla právě záviděníhodná hodná efektivita vojensko-průmyslového komplexu, jež se stala jedním z důvodů, a zdaleka nebezvýznamným, proč Německo válku prohrálo. Kdysi jsme se pohrdavě vysmívali slovu Wunderwaffe a říkali, že zázračné zbraně Hitlera nezachránili. Je to tak, ale kolik naší krve tato zbraň vysála? Ponechme stranou německé balistické a řízené střely, které byly poprvé masově zařazeny do výzby Wehrmachtu a také aktivně použity. Nakonec německá koncepce jejich využití pro údery na města v podmínkách omezeného doletu těchto střel nedovolila Německo jejich nasazení na východní frontě. Rakety však nebyly jedinou zbraní budoucnosti, kterou měl Wehrmacht k dispozici dlouho před koncem války. Tankové noční zaměřovače, noktovizory, se objevili na panterech koncem roku 1944 a staly se jedním z důvodů účinnosti německých protiútoků v Ardenách a u Balatonu. Od roku 1944 byla německá pěchota přezbrojena na samonabíjecí pušku s mezilehlým nábojem. Sovětský svaz začal s přezbrojováním až po válce v roce 1947 a američané přijali své M16 po roce 1960. Němci byli jedinou válčící zemí, která vyvinula nejen různé typy proudových letadel, ale také z velké části přezbrojila své letectvo. Do konce války měla Luftwaffe k dispozici nejméně tisíc proudových letadel všech typů, stíhačky, bombardéry, útočné letouny a průzkumné letouny. Masové nasazení různých typů pancerfaustů, předchůdců dodnes používaných protitankových granátometů a ATGM protitankových řízených střel, které jsou dodnes ve výzbory prakticky všech armád světa, výrazně zvýšilo odolnost pěchoty proti tankovým útokům a zvětšilo ztráty našich i spojeneckých tankistů. A takové drobnosti jako univerzální kulomet vynalezli Němci ještě před válkou. Jak jsem již uvedl, úžasná efektivita německého vojensko komplexu, který dokázal během světové války nejen vyvinout zásadně nové zbraně, ale také zavést jejich masovou výrobu, byla jednou z důležitých příčin porážky Německa. Sovětský svaz a spojenci šli jinou cestou dávali přednost masové výrobě, částečné modernizaci, tam kde to bylo možné, již používaných typů letadel, tanků a ručních zbraní, neboť se oprávněně domnívali, že tucet ne zrovna nejmodernějších a nejvhodnějších strojů nebo zbraní stejně porazí ten jeden stroj či zbraň, která sice může být lepší než každá z nich jednotlivě, ale ne tak dobrá, aby porazila celý tucet těch horších. Německý průmysl, nucený neustále k přechodům na výrobu stále novějších modelů zázračných zbraní a ke stahování již dobře vyvinuté techniky a zbraní z výroby, musel vždy v době přechodu prudce omezit výrobu techniky potřebné pro frontu. Poté ještě docházelo k vylepšování a nápravě dětských nemocí přímo na frontě, což vojákům, kteří se učili zacházet s novými zbraněmi, také neprospívalo. A když konečně začala nová technika více či méně masově přicházet, bylo již pozdě. Válka byla prohraná. Příklad Německa je nám časově nejblíže a je součástí naší vojenské historie, přestože to byla naše armáda, která porazila Wehrmacht se všemi jeho zázračnými zbraněmi, zdaleka ne tak směšnými, jak se to zdá nyní po 80 letech, daleko od bitevního pole. Není to však jediný příklad. Pokusy přezbrojit armádu něčím supernovým přímo během války málo kdy dopadly dobře. Vojensky nejúspěšnější země raději bojovaly s poněkud zastaralými, ale ve vztahu k protivníkovi rozhodně nehoršími zbraněmi, které vojáci dobře znali, a jejich výrobu zvládal průmysl bez problémů. Přezbrojení se provádělo až po válce. Ale, a to musím zdůraznit, Němci přece jenom svou Wunderwaffe měli a působila nám i našim spojencům problémy, i když už nemohla zvrátit průběh války ve prospěch Německa. Ukrajina žádnou Wunderwaffe nemá a její vojenskoprůmyslový komplex není prakticky schopen vyrábět ani zbraně, ani munici, ani spotřební materiál v průmyslovém měřítku. Nejen tanky, děla a letadla – ale dokonce i přilby, neprůstřelné vesty, zdravotnické vybavení, uniformy, náboje, munici a rakety dodává Kijevu západ. Ukrajina však není pro západ jedinou frontou, takže západ byl schopen zásobovat ukrajinskou armádu na stejné úrovni, jakou ruský vojensko-průmyslový komplex poskytuje ruským ozbrojeným silám pouze po dobu tří nebo čtyř měsíců roku 2023. Poté ruský vojensko-průmyslový komplex svou produkci dále navyšoval, zatímco západní zásoby byly vyčerpány. Po desetiletích útlumu vlastního průmyslu se ukázalo rychlé nasazení západního vojensko-průmyslového komplexu jako nemožné. Omezené možnosti je ještě třeba rozdělit mezi oblasti pro západ důležité: Ukrajina, Blízký východ, Ázie a Tichomoří. Kromě toho je třeba doplnit vlastní vyčerpané rezervy. Proto to, co Ukrajina dostává, sice není špatné, ale většinou to nejsou nové vzorky západních zbraní dodávané po vyčerpání zásob sovětských zbraní a vojenské techniky, které měl západ k dispozici a které byly vyřazeny a uskladněny ve východoevropských zemích. Navíc od léta 2023 tyto dodávky nepokrývaly úbytek. V důsledku toho ukrajinská armáda neustále potřebuje munici všech typů, techniku i zbraně. Zatím je k dispozici pouze dostatek uniform pro všechny. Situace se navíc v posledním roce zhoršuje, o čem svědčí rostoucí počet stížností ukrajinských vojáků na nedostatek obrněných vozidel, dělostřelecké podpory a dokonce i nedostatek běžných dopravních prostředků, Což drasticky snižuje mobilitu vojsk a brání jim pohotově reagovat na manévry ruských ozbrojených sil. Tak vypadá prohraná válka v první fázi. Na začátku je nedostatek nábojů a techniky, což zvyšuje ztráty. Vysoké ztráty vedou k neschopnosti vojsk udržet své pozice. Nedostatek všeho potřebného, ztráty a nucené vyřazování způsobují pokles morálky a tok rakví do týlu. Dochází k demotivaci dobrovolníků a přísun zásob se snižuje. Vojáci neschopní obnovit bojeschopnost, nuceni držet své pozice bez odpočinku proti mnohonásobně silnějšímu nepříteli, začnou nakonec urychlovat svůj ústup, až se obrátí na útěk a armáda se rozpadne. Tato závěrečná fáze pro ukrajinskou armádu ještě nenastala, ale je na dosah ruky a nikdo na ní nemůže nic změnit. Zelenský, stejně jako před ním Hitler, vypráví svým lidem o zázračné zbraně, která změní běh dějin. Rozdíl je v tom, že Hitler Wunderwaffe měl, i když mu nepomohla, zatímco Zelenský žádnou nemá. Ani to, co mu Západ dává, nejsou nejmodernější zbraně, nejsou lepší než ty, které mají k dispozici ruské ozbrojené síly. V lepším případě nejsou horší než ruské zbraně a technika, v horším případě jsou to zastaralé a fyzicky opotřebované exempláře, neschopné konkurovat ruské technice. Ale ukrajinské ozbené síly jsou šťastné jako děti, že dostávají takové almužny. Jak říká ruské přísloví, když nejsou ryby, i rak je dobrý. Zelenský nyní usiluje o dodávky raket dlouhého doletu ze západu, aby údery na ruská města zlepšil svou vyjednávací pozici, což je ukrajinský termín pro odmítnutí splnit ruské podmínky příměří a zahájit jednání. Nemusím ani připomínat, že Rusko má všechny podobné typy raket a to v mnohem větší množství, než může Zelensky získat. Pro teroristický úder na Moskvu, který je snem Kijeva, je třeba naschromážit několik set raket, aby bylo možné očekávat, že alespoň desítka z nich bude schopna prorazit moskevskou protizdušnou ochranu, ochranou zónu a přetížit tak možnosti rozmístěných komplexů. Otázkou je, zda Západ tolik raket poskytne a pokud ano, zda je stihne dodat dřív, než se Ukrajina zhroutí. Netřeba dodávat, že ani pokus o takový úder nemluvě o proniknutí byt jediné rakety do Moskvy by nejen nezlepšil vyjednávací pozici Ukrajiny, ale ukončil by jakékoliv pokusy zachovat z Ukrajiny alespoň kousek. To též platí pro pokus o úder na jiná velká města, která jsou hůře bráněna než Moskva. Kijevský režim se totiž může rozhodnout, že se efektivně pokusí zasáhnout tři nebo čtyři velká města, Každé alespoň jednou raketou než riskovat, že do Moskvy žádná raketa nepronikne. Rusko nepůjde cestou, na níž ho chce dotlačit Zelenský a nebude stupňovat konfrontaci se Západem, pokud dodá Ukrajině vhodné rakety. Západem se budeme zabývat později, až dokončíme likvidaci teroristické entity na vlastních hranicích. Raketové údery na Ukrajinu však budou masivnější a mnohem méně selektivní. Navíc ani druhá naděje Zelenského, že po ruských odvetných úderech bude možné vyvolat pokřik o genocidě a přilákat Západ na svou ochranu při nejmenším masovým rozmístěním systému protizdušné obrany na Ukrajině obsluhovaným západním personálem, nebude fungovat. Západ se již smířil s nevyhnutelností vojenské porážky Ukrajiny. Domnívá se, že kievský režim se nemusí dožít roku 2025 a je na to morálně připraven. Bude se snažit způsobit Rusku co největší škody rukama umírající Ukrajiny, ale nenechá se vtáhnout do války s Ruskem samotným. Takže všechny naděje Zelenského na Wunderwaffe, všechny hrozby jejím použitím, všechny prosebné výzvy k západu, aby poskytl potřebné zbraně a umožnil jimi zasáhnout Rusko, nejsou ničím jiným než agónií režimu, který ve strachu z důsledku své činnosti definitivně ztratil hlavu, zmítá se a je připraven k jakékoliv akci, jež by oddálila jeho pád. V důsledku toho se pád urychluje, neboť to vyžadují bezpečnostní zájmy Ruska a stává se úplným a nevyhnutelným. Jestliže v březnu 2022 bylo Rusko připraveno spokojit se s tím, že Kiev uzná ruský status Krymu a Sevastopolu a nezávislost Doněcké a Luhanské lidové republiky a před několika měsíci označil Putin za podmínku příměří stažení ukrajinských vojsk z konstitučního území Ruska. Ukrajinci ovládaná území v Chersonské a Záporské oblasti a v Doněcké lidové republice – Nyní už Moskva odmítá definovat geografickou hranici svých požadavků. Dalším krokem bude požadavek, aby Západ uznal nevyhnutelnost likvidace Ukrajiny jako nezbytnou podmínku pro zahájení jednání o normalizaci vztahu mezi Ruskem a Západem. Zelenskému zbývá udělat ještě jeden malý krůček, aby s konečnou platností přesvědčil Kreml o nutnosti zcela zlikvidovat ukrajinský projekt. On ten krok udělá. Bojí se Putina natolik, že ze strachu slepě věří zázračné zbraně. Tato víra však ještě nikdy nikoho k ničemu dobrému nepřivedla. Hitler by to mohl potvrdit. Jsme necelé dvě minuty za polovinou dnešního monitoru, a tak si dáme krátkou pauzu. Tu vyplní jedna písnička, která tak nějak uvodí první příspěvek po této pauze. Říkal jsem si, že druhá hodina monitoru bude výhradně z našich luhů a hájů. Leč když jsem si přečetl to, co píše badatelnet, tak jsem si řekl, že nebude od věci to zařadit i v té naší části, protože se nás to v brzké budoucnosti bude týkat. Zatraceně týkat, tedy pokud se tomu nepostavíme na odpor. Ten článek hovoří o tom, že britský vládní výzkum zjišťuje, jaké propagační techniky přesvědčují lidi, aby jedli hmyz. Takže vládou podporované výzkumné středisko ve Velké Británii se chystá pomocí šťouchacích technik povzbudit veřejnost, aby do svého jídelníčku zařadila potraviny z hmyzu a další alternativní bílkoviny. Národní inovační centrum pro alternativní bílkoviny, ve zkratce NAPIC, které bude otevřeno na univerzitě v Leedsu na severu Anglie a financováno britskou agenturou pro výzkum a inovace, ve zkratce UKRI, bude zkoumat jemné metody, jak podpořit alternativy masa. NAPIC již získalo finanční prostředky ve výši 23 milionů liber od nadnárodních korporací a dalších firm, které se snaží vstoupit do odvětví hmyzích bílkovin. Výzkum se zaměří na pochopení chování spotřebitelů a jejich postojů k alternativním bílkovinám, včetně potravin na bázi hmyzu, masa rostlinného původu a laboratorně pěstovaných bílkovin. Napik se snaží tyto prostředky nebo produkty umístit v supermarketech, aby zjistil, jaké marketingové taktiky by mohly přesvědčit zákazníky, aby je vyzkoušeli. Víme, že spotřebitelé nebudou kupovat potraviny, které jim nepřipadají atraktivní nebo které jsou delší než jejich tradiční volba, uvedla Louise Dejová z Institutu pro udržitelné potraviny ve zkratce ISF na Sheffieldské univerzitě. Musíme si být také jisti, že všechny nové alternativní bílkoviny budou bezpečné a zdravé. Také v oblasti veřejného zdraví se úspěšně používají techniky nuč, které nenápadně pozbuzují lidi k určitým rozhodnutím, aniž by omezovali jejich svobodu. Výzkumníci ISF nyní doufají, že podobnou taktiku využijí k tomu, aby podpořili odklon od živočišných bílkovin, které tvoří více než 90% bílkovin nakupovaných v britských supermarketech. Guy Popy, zástupce výkonného předsedy UKRY, Rady pro výzkum, biotechnologií a věd o živé přírodě navrhl, že pochopení kulturních a psychologických bariér jim pomůže vymyslet strategie, jak hmyzí bílkoviny normalizovat a učinit je přijatelnějšími pro širší publikum. Mezi možné strategie pošťouchnutí patří změna strategie označování a marketingu potravin na bázi hmyzu, jejich začlenění do známých potravin a jejich umístění vedle oblíbených výrobků na pultech obchodů. Centrum chce také experimentovat s nabídkou malých porcí v supermarketech, používat poutavé obaly a propagovat ekologické výhody těchto alternativních bílkovin. V úvahu přicházejí také informační kampaně pro veřejnost a vzdělávací programy. Výzkumníci využijí rostoucího povědomí spotřebitelů o životním prostředí a budou zdůrazňovat udržitelnost potravy na bázi hmyzu a dalších alternativ masa. Kromě toho se napik zaměří také na výhody alternativních bílkovin, aby se překonaly obavy ohledně chuti, struktury a ceny. Například cvaččí bílkoviny mohou být zavedeny jako přísada do známých potravin, jako jsou sušenky se sníženým obsahem tuku a cukru. Britská vláda se snaží veřejnosti vymít mozek, že konzumace brouků pomůže snížit emise uhlíku. Použití nučtechnik je v souhladu s širší strategií britské vlády, jejímž cílem je snížit emise uhlíku v úvozovkách, samozřejmě snížit emise uhlíku ze zemědělství podporou alternativních bílkovin. V lednu 2023 Evropská komise schválila používání cvačků domácích v práškové formě jako potravinářské přísady například do pici, výrobků na bázi těstovin, ořechů a olejnin, občerstvení a omáček, masných polotovarů a polévek, více zeměněho chleba a rohlíků, krekrů a tyčinek, cereálních tyčinek, suchých permixů pro pekařské výrobky, do sušenek a výrobků ze zpracovaných brambor, luštěninových a zeleninových pokrmů, sušené syrovátky, občerstvení na bázi kukuřičné mouky, nápojů podobných pivu a čokoládových cukrovinek. Potravinářský regulační orgán EU navíc schválil výrobní proces prášku, který začíná 24-hodinovým půstem cvečků. Poté se hmyz se zmrazí, omije a uvaří. Výsledný produkt se pak zpracuje, aby se odstranili oleje a nakonec se přemění na suchý prášek. Takže závěrem k tomu lze říci, že s tím souvisí zelená klimatická agenda která je trojským koněm, který zničí tradiční produkci potravin a donutí všechny jíst brouky a žít pod vládou tyranie. K článku je také připojené video v angličtině, které varuje před konzumací cvrčků kvůli přítomnosti parazitů v jejich těle. No až jsme doma, tak si vezměme kruce deník to. Král pirátské digitalizace se odvolání nebojí. Fialu má v hrsti. V souvislosti s rozpočtem čelíme zřejmě nejhumornější situaci roku 2021, kdy piráti nechali hlasovat o účasti ve vládě, v níž je nikdo nepotřeboval. Ivan Bartoš, který připravil prostřednictvím pokusu digitalizovat české stavební řízení daňové poplatníky o miliardy, se totiž vzepřel premiérovi. Dobře ví, že po volbách ho může Fiala skutečně potřebovat. Vše v cajku. Vrchní bukanýr cítí vítr v plachtách. Podle drdatého ministra pro místní rozvoj není pro Piráty rozpočet přijatelný, neboť chtěl ve srovnání s letoškem o 14 miliard více a dostal o dvě méně. A proto nejsou zdroje na výstavbu bydlení. Zdá se, že Bartoš netuší, že bez funkčního stavebního řízení se stavět nedá. Kromě toho, vzhledem k tomu, že se mi poštěstilo pracovat na profilu Ivana Bartoše, který vyjde v následujícím čísle tištěné verze měsíčníku, to si dovolím použít několik vyjádření vypovídajících o jeho vztahu k bytové výstavbě. Cesta z bytové krize je byty nevlastnit. A jen nová výstavba samotnou dostupnost bydlení nezvýší. Druhé vyjádření souvisí s analýzou Ministerstva pro místní rozvoj ohledně dlouhodobě neobydlených cirka 540 tisíc bytů v soukromém vlastnictví. Byty by měly být státem, který sežene nájemce, určí nájmy a bude hradit případné škody navráceny na trh. Nápad je stejně originální jako vyjádření pirátského ministra Jana Lipavského – který dostane z rozpočtu o 300 milionů méně, že jeho ministerstvo je součást bezpečnostního aparátu. Nutno však říci, že Bartošovi se dostalo v souvislosti s digitalizací stavebního řízení také slov pochopení, ba dokonce i chvály. Například pirátská senátorka Adéla Šípová na sociální síti X uvedla, že na rozdíl od tisíců spoluobčanů nejdříve vyplnila mobilem za 10 minut žádost, aby za 15 dů kolaudovala památkově chráněnou vilu v Nové Pace. Zatímco podpora sveřepé straničky a například šéfa pirátského poslaneckého miniklubu Jakuba Michálka, podle kterého za dva roky poznáme, co všechno pro nás Bartoš udělal, je snadno pochopitelná, zastání ze strany Miroslava Kalouska se nečekalo. Ale přes všechny chyby, které se staly, si myslím, že taková velká změna si spíše zaslouží politickou podporu než politickou kritiku, pravil člen TOP 09. Mimochodem, ještě před rokem ex-předseda dvou politických stran uvedl na adresu Bartoše a jeho bukanýrů, že piráti jsou burani a demokracii ohrožující amatéři. Další zastánci vrchního piráta, kterému v jeho zatím nedigitalizační misi pomáhají ministři Síkela, Kupka a Stanura, oceňují jeho odvahu pustit se do něčeho, na co doposud neměl nikdo odvahu. Velmi chabá obhajoba neobhajitelného, neboť stejně tak žádný minister v české historii nesebral například odvahu přeplavat řeku plnou krokodýlů, přičemž případný neúspěch by se na české ekonomice nepodepsal ani zdaleka tak devastačně, jako Bartošovo digitální dobrodružství. Původně měl Ivan Bartoš na základě vyjádření ministra práce a sociálních věcí Mariana Jurečky zjednat nápravu do konce září. Vedení TOP 09 se pak rozhodlo vyvolat souvislosti s digitalizací stavebního řízení koaliční jednání. Konec prvního týdne září se blíží, Bartoš je na svém místě posílen o vyjádření prezidenta a premiéra, že nebude odvolán, protože odvolání nic neřeší. Koaliční řízení se nedokonalo a Jurečka posunul hůtu o další dva až tři týdny. Mimochodem, Úřad pro hospodářskou soutěž nařídil v květnu Ministerstvu pro místní rozvoj ukončit do konce září smlouvu ze společnosti inkool, která vytvořila systém pro digitalizaci stavebního řízení, protože zakázka nebyla dostatečně transparentně zadána. Ministerstvo vypsalo v polovině srpna novou soutěž, nicméně podle veřejně dostupných zdrojů minister nespecifikoval úkoly pro nového dodavatele, mají se specifikovat podle priorit. Na konci měsíce bude velká legrace, stavby chtivým, ale zároveň nezávidím při pohledu na volební preference přitom zřejmé, že čas hraje ve prospěch Ivana Bartoše. Problémy běžných stavebníků, zdražení bytů a miliardové ztráty jsou totiž mimo rozlišovací schopnosti premiéra Fialy, žijícího v představě, že jeho posláním jsou velké činy. Do této kategorie lze zařadit obhajobu postu premiéra, což se doposud povedlo pouze Václavu Klausovi. Premiér si je vědom toho, že piráti tentokrát kandidující samostatně zaznamenají nesrovnatelně lepší výsledek než jako součást koalice Pirstan v roce 2021. Dokonce si doufám odhadovat, že bez hlasů budoucích pirátských poslanců nemá Fiala možnost sestavit většinový kabinet. A je sice pravda, že případné povolební přeběhnutí pirátů k ano je vysoce nepravděpodobné, ale politika je uměním možného. Zvláště pak, když piráti po čtyřech letech ve vládě ví, jak chutnají vládní křesla, posty náměstků, vládní platy, limuzíny a dílem Bartoše se proměnili ve stranu, která upřednostňuje hmotné statky před ideemi. Petr Fiala a tím pádem i Markéta Pekarová Adamová a Marian Jurečka tak budou muset zkousnout skutečnost, že premiér neschopného ministra také v jejich zájmu podrží a stane se tak i po prvním lednu příštího roku, kdy má začít platit digitální ústava Čemuž nedojde. Spíše jako celoživotní optimista odhaduji, že vláda bude boucha čampaňské na oslavu úspěšného dokončení první fáze digitalizace stavebního řízení. Ale jak říkám, jsem až bezbřehý optimista. A dále si dejme komentář Jany Markové. Oddělený záchod ve škole jako třídní nepřítel číslo jedna. Místo toho, aby nás zajímalo, že české děti neumí česky a o českých dějinách mají přehled mnohdy jako v Somálsku, budeme posilovat inkluzivní prostředí a rovné příležitosti pro všechny žáky bez ohledu na jejich pohlaví nebo genderovou identitu tím, že jim sebereme oddělené záchody. Tady už opravdu v té palici někomu řádně hučí. Předem se omlouvám za lehce expresivní výrazivo ale jako matky dvou malých dětí se mě to osobně týká. Naštěstí obě chodí do staré, v dobách minulých postavené školy, ale pokud někomu fest nepřeskočí, tak mají ještě záchody normální a v každé třídě umyvadlo. Ve školách nových to už od letoška být nemusí. Díky Bartošovi jich sice moc nebude, ale v té vyhlášce to je. A digitální Bartoš tam nebude trýznit stavebníky pořád. Jako opravdu si myslíte, vy genderoví magoři, že malé holčičky a chlapečci, kteří se mnohdy ostýchají v prvních třídách, v nových kolektivech málem i smrkat, jsou zvědaví na vaše sociální experimenty? Že dívky v dospívání touží snášet mnohdy dementní poznámky svých spolužáků, které umí být mnohdy pěkně hnusné? Víte, že mnohé dívky potom radši nepijí, než by to riskovali, Víte vy vůbec, co je to elementární soukromí, nebo jste jen takový idioti, že papouškujete západní zvrácené ideologie a duševní stav našich dětí je vám úplně fuk? Nemají už teď dost poruch? To vám nestačí? Válku a beku, chodíte si ve sněmovně pokecat na záchod s pekarovou, když má své dny? Ne. Stojíte si pěkně u svých pisoárů za zavřenými dveřmi? Tak se ptám, proč? Proč šmahen nezrušíte všechny oddělené záchody v parlamentu? Proč nezačnete u sebe? Protože je to sakra nepříjemné, co? Zkrátka ženské a mužské záchody vypadají jinak, protože ženské a mužské potřeby jsou jiné. Pomíjím to, že na sněmovních záchodech se sem tam asi pěkně sněží, jak jsme se dozvěděli, a tak se vám ta samota a soukromí hodí asi i jinak. Samotné ministerstvo zdravotnictví mimo jiné argumentovalo tím, že reaguje na společenské změny a moderní přístup k výuce i vybavení školských zařízení a že společná hygienická zařízení je podle něj už nyní možné najít v některých základních a středních školách, například ve Švédsku, Finsku či Nizozemsku. Mě ale vůbec nezajímá, jak to mají švédové nebo finové. Tam ať se třeba staví na hlavu s holým pozadím a psím obojkem v ruce. Fakt je mi to jedno, ale sakra mě zajímá, jak je to u nás. To vám nestačilo, co jste u dětem udělali za covidu. To opravdu musíte dál a dál decimovat jejich život genderovým šílenstvím. Vy neřešíte stále narůstající šikanu a ještě k tomu přidáte absolutní státu intimity. Vy jste to nejhorší, co nás mohlo potkat. Teď jsme tu měli útok nožem ve škole. Vy jste zděšeni, i šikanou jste zděšeni. Ne v tomto případě. Ale děláte proti tomu vůbec něco? Nic. Vy tomu jdete, vy zmetci, opět omluva, normálně naproti. Myslím, že teď je opravdu jen na rodičích, aby se proti tomu postavili. Pokud by někdo na její škole tenhle debilní nápad měl. Ať si mamky vzpomenou na období dospívání a první menstruace, jak by jim bylo, kdyby někdo zíral, jak si nesou hygienické pomůcky. Ve školách se má za co nejlepších podmínek učit nikoliv indoktrinovat. Nezavádějte nám sem laskavě tyhle anglosaské výdobytky z degenerovaných elit. Za sebe můžu říct, že kdybych se něco takového dozvěděla v kterékoliv škole, kam moje děti chodí, nezbaví se mě, dokud to neuvedou do stavu kluci, holky. A válka s Bekem očekávám na smíšených toaletách, kdekoliv si určí. Jsem zvědavá, jak jim to bude příjemné, až vešké dámské osazenstvo uslyší, jak čurají do mísy. Na pisoár předpokládám, že s ní nebudou. Okomentovala genderové šílenství na svém Facebooku Marková. A nyní se podívejme na něco z ekonomiky očima Zbyňka Fialy. Když to clou má s Němci, co to udělá s námi? Česká průmyslová výroba dále klesá a hodnota nových zakázek také. V Německu se však průmysl propadá ještě rychleji a nejvíc zneklidňuje škytání skutečného motoru ekonomik obou zemí automobilek. Nelepší se to, Červencová data Českého statistického úřadu potvrzují pokračování poklesu české průmyslové výroby, meziročně je to o 1,9 Když se podíváme na srpnovou makroekonomickou predikci Ministerstva financí, čekají tam letos hospodářský růst o 1,1 To tedy bude mít česká ekonomika opravdu co dělat. Snad aby v září vypálila jako atlet v olympijském finále na stovku. Německé předpovědi jsou realističtější, rok skončí poklesem. A nejbližší sprint bude spíš opačným směrem, útěk před hrozící katastrofou. Bude Volkswagen opravdu propouštět? Podle vedení má už jen rok nebo dva na to, aby obrátil nebezpečný trend, kdy tržby jsou menší než výdaje. Investice do elektromobility jsou astronomické, ale bez odpovídajících tržeb to opravdu dlouho nejde. Vzhledem k těsnému spojení s Českem přímo pupeční šňůrou mezi matkou a dcerou, proto v uších duní velmi aktuální otázka. Dolehne to i na nás? Co to udělá s českou škodou a jejími dodavateli? Hlavním problémem Volkswagenu je špatný odbyt elektrických automobilů, který narazil na loňský konec státních podpor. V prvních osmi měsících letošního roku se tam prodej osobních automobilů s čistě elektrickým pohonem snížil o 32% na 241 900 vozů. V samotném srpnu se meziročně propadl dokonce o 69% na 27 020 vozů. To vyplývá z údajů Německého svazu automobilového průmyslu VDA. To se dá přečíst na iDnes. I když se však podíváme na českou výrobu elektrických osobních aut, včetně hybridů, v prvním pololetí vidíte meziroční pokles o třetinu a ve Škodovce u čistě bateriových elektrických aut dokonce o polovinu. V červnu jich tam vyrobili pouhých pět tisíc. Jistě může to být pouhý výkyv, může v tom být přestav balinky na chystaný nový model Elrok, elektrické SUV. Spíš bychom čekali něco levnějšího ale to má být až za dva roky. Jak je možné, že se potácí zrovna Volkswagen? Zdálo se, že není většího evropského boháče nad něj, když se probil na špičku světové výroby automobilů. Klíčové bylo jeho postavení jedničky v Číně, ale kde ty loňské sněhy jsou? Rok se s rokem sešel a Volkswagen tam se sadil domácí čínská konkurence. A to je na tom Volkswagen pořád ještě dobře, Škoda zmizela z Číny úplně. Měla to nahradit budováním srovnatelného trhu skupiny Volkswagen v Indii, ale to byly jen velké oči. Škoda tam zatím paběrkuje. Hrozba propouštění je tedy ve vzduchu. Německá vláda bere riziko vážně a okamžitě navrhla znovu zvýhodnit prodej elektrických aut daňovou slevou. Vládní návrh mimo jiné předpokládá, že podniky si budou moci část hodnoty nově pořízených elektromobilů odečíst od svého daňového základu. Rychle reagují také německé odbory, pro které je nepřijatelná představa zrušení doživotní záruky pracovního místa, něčeho, co bylo charakteristické pro koncern s účastí státního kapitálu Dolního Saska. Největší německý odborový svaz IG Metall hodlá s automobilkou Volkswagen jednat o odvrácení zavírání německých závodů. Podle předsedkyně svazu Christine Benérové za jednu z možností považuje zavedení čtyřdenního pracovního týdne. Řešení může být i ve struktuře nabídky. Třeba švédské Volvo chce prodloužit výrobu hybridů i za rok 2030, protože poptávka po hybridech roste a po elektrických autech klesá. Obvykle se argumentuje obavami z dojezdu, dlouhé trasy na baterky, bezpečlivého plánování nabíjecích míst vás mohou nepříjemně překvapit. Ale je tu i nečekaný další argument. Tato auta jsou občas levnější. Zdá se to být divné, hybrid je auto se dvěma motory, má jeden elektrický a druhý spalovací. Od první třídy vím, že dva jsou víc než jeden. Jak to tedy mohlo být levnější? Rozdíl je v baterkách. V hybridu s nabíjením z elektrického zdroje jsou jen malé, pro krátké nákupní přejezdy po městě nebo do blízké práce, na ty delší je onen spalovák. Jinou věcí je čím krmit ten spalovací motor, až budou fosily zakázány a budou se muset kupovat drahá alternativní paliva. A je tu ještě jedna drobnost. Volvo je jednou z prvních evropských automobilek, která má za zády čínského partnera. Jejím jím soukromá Gailey, na rozdíl od dalších velkých čínských výrobců aut, kteří jsou státní nebo z účastí nějakého regionálního veřejného kapitánu. Gailey je také zajímavým příkladem dobrého soužití napříč poloviny zeměkoule. Původní žák se změnil časem v učitele. Přesuny nejen technologií, ale i výroby mezi Čínou a Evropou se stávají v jednom podniku snadnějšími, strategie pružnější. Volvo přitom nemusí mít strach z proměny poptávky, ale ani ze zrychlující se podoby budoucnosti. V Číně se už prodává přes polovinu nových aut elektrických nebo hybridních cenový tlak neuvěřitelně intenzivní konkurence na čínském trhu urychluje hledání zákaznicky nejlákavějších a zároveň výrobně nejúspornějších řešení. České statistiky si libují v růžových barvách. V Německu běháme a po zádech, ale u nás je ostrůvek radosti. V první polovině roku 24 dosáhl český autoprůmysl nejvyšší produkční výsledek v prvního pololetí v historii České republiky. Za prvních šest měsíců bylo v České republice vyrobeno celkem 774 310 osobních vozidel, tedy o 4,9% více než ve stejném období předchozího roku. Jásá zpráva, auto SAP. Rekordních více než 774 000 kompletovaných osobních vozidel za první pololetí, navzdory červnovému zpomalení tempa výroby, je jednoznačným potvrzením úspěchu domácích výrobců na hlavních evropských tezích a přínosu automobilového průmyslu, co by hnacího motoru domácí ekonomiky, říká prezident Združení automobilového průmyslu Martin Ján. Jinými slovy, jsme na správné cestě. Jenže pro pána Jána rekord 774 tisíc zřejmě znamená návrat k úrovni výroby kterou jsme tu měli už roku 2016, kdy se celoročně vyrobilo ve všech českých automobilkách dohromady přes 1,4 milionu aut. Covid to srazil na 1,1 milionu a teprve loni jsme se přiblížili k této hranici. Jenže to je technologie minulosti. Ve Škodě v prvním pololetí činila výroba pro elektromobilitu jen 8%. Na Německo už přílišné sepětí s minulostí dosáhlo. My jsme tvrdohlavější a hlavně podstatně levnější. Nebojíme se zajít do každého průseru, co nejhlouběji, jen dál. A teď jen krátce. Zcela jistě jste zaznamenali, že státu nebo spíš téhle vládě se zjevně zdá, že je na silnicích málo buzerace a vybírá se málo pokut. Normálně problémy tahle parta řešit neumí, takže je třeba vytvořit problémy umělé, na kterých můžeme před volbami simulovat aktivitu a doufat, že si lidi nevšimnou, jak se jim zvyšují daně a poplatky. Tak třeba odésácký ministr dopravy Martin Kupka sdělil, že stát plánuje zpřísnit kontroly technického stavu vozidel. A od 1. července příštího roku vznikne nový úřad silniční inspekce, zvaný Inspekce silniční dopravy ve zkratce INSIT. A ta bude moci kontrolovat, a to už vůbec není podstatný, hlavně, že bude kontrolovat, k té hysterii o údajně špatném technickém stavu motorových vozidel je třeba připomenout, že už tu docela dlouho jezdí více než 24 tisíc ukrajinských aut bez povinnosti STK a dosud žádná apokalypsa se na silnicích nekonala. Skoro jako by technická každé dva roky byla zbytečným vytahováním peněz z našich kapes. Ostatně podobně jako vyděračský výběr pojištění z nejezdících aut. Co k tomu dodat? Vytvoříme další úřad a tím se jistě všechno zlepší. A taky to je jediná věc, kterou tenhle stát, potažmo tihle kvazipolitici, opravdu umí. A dále je připraven komentář Jana Kellera. Vznikne úřad pro boj s informacemi. Přetahování o to, kde nakonec povedou hranice svobody slova, právě vstupuje do nové fáze. Až dosud mělo podobu tzv. boje proti dezinformacím. Už v tomto stádiu v tom byla skrytá spousta nejasností. Jak zajistit, aby se do kategorie dezinformací nezařazovaly postoje a názory, které jsou nepříjemné vládnoucí politické elitě? Jak zabránit tomu, aby se pod heslem boje s dezinformacemi neprosadila obyčejná cenzura? Nemůže se přihodit, že něco, co vypadá na první pohled jako dezinformace, se počase ve světle nových okolností ukáže být pravdivé? A jsou lidé, kteří se o boj s dezinformacemi nejvíce zasazují skutečně nestrannými experty, anebo jen někým, kdo si hledá ideologicky správnou a materiálně výnosnou živnost. Plukovník Foltín, který byl vládou postaven do čela Úřadu pro strategickou komunikaci a boj s dezinformacemi, do těchto nejasností příliš světla nevnesl. Jeho slova o tom, že lidé mají právo na svůj názor, ale nemají právo na svá fakta, lze zařadit mezi výroky zralými na analýzu školených hermeneutiků, odborníků na luštění významů ukrytý v tajemných textech. Europoslanec Ondřej Kolář dal celé věci nový rozměr, když v televizní debatě prohlásil, že toho, kdo propaguje narrativy, které podkopávají státní zřízení České republiky, je správné na svobodě projevu omezit. Je šíření dezinformací totéž jako propagace názorů podkopávající státní zřízení. Platí Foltínovo právo na vlastní názor i pro ty, jejichž názory může někdo považovat za podkopávání státního zřízení. Je opozice vůči současné vládě a kritika jejich kroků propagací podkopávání státního zřízení, které osoby a který úřad to nestranně posoudí. A budou se moci někam odvolat ti, kdo budou na svobodě slova omezeni? Nikdo Ondřej Kolářovi žádnou z těchto otázek nepoložil. A aby toho nebylo málo, prohlásil prezident republiky ve svých streamových odpovědích na dotazy diváků podle zveřejněného přepisu doslova: Nelze akceptovat, že by lidé šířili i ty informace, které nám všem škodí. A k tomu dodal, že takové počínání by mělo být v některých případech trestné. Pokud to takto pan prezident skutečně řekl, pak to znamená, že dobrý pozor už si nemají dávat jen ti, kdo šíří dezinformace. Trestným by se mohlo stát nejen dezinformování, ale také obyčejné informování, tedy předávání pravdivých obsahů. A zase ty nepříjemné otázky podle čeho se pozná, že informace, která je pravdivá, může být zároveň škodlivá. Škodí pravdivé informace skutečně všem a nebo jen některým. Má vůbec ještě nějaký smysl ověřovat pravdivost sdělení, jestliže ve skutečnosti hraje hlavní roli to, zda nám určité sdělení škodí a nebo naopak prospívá. A kdo je kompetentní rozhodnout, která pravda je natolik nebezpečná, že bude lepší o ní raději pomlčet. Nepochybně má pan prezident na všechny tyto a podobné otázky již dopředu dobře promyšlené odpovědi. Tím smutnější ovšem je, že opět nikdo žádnou z nich v komentářích na jeho vystoupení neznesl. V každém případě bude nutno poněkud inovovat známé heslo o tom, že pravda a láska zvítězí. V úředně potvrzené verzi by mělo toto heslo znít: Pravda a láska zvítězí za předpokladu, že nám to nebude škodit. A je tu další komentář, tentokrát od Ivana Hofmana. Nedůstojnost totality. Kde žijeme? Žijeme v demokracii nebo v totalitě? Už to, že se ptáme, znamená, že B je správně. O demokracii lze mluvit pouze tehdy, když stát pracuje pro občany. Omezuje-li stát občany jménem nějaké ideologie, terorizuje a překáží-li občanům a škodí nebo je ignoruje, jde o diktaturu. Současná diktatura tělem, její podstatou je legislativní teror. Občan nežije pod byčem krutého mocipána, pána, otrokáře či vojenského pučistu, byť drží v ruce politici a byrokraté, kteří zákony, normami či předpisy připravují občany o jejich práva a svobody. Moderní totalita je neosobní, systémová. Pokud občané z politiky u moci ztratí trpělivost a zamění je ve volbách za politiky opoziční, nemění se tím systém. Nová vláda neruší zákony, které omezují občany, nevypoví nevýhodné smlouvy podepsané jejími kompromitovanými předchůdci, nevypisuje referendum k zásadním otázkám fungování režimu a neumožňuje občanům rozhodovat se o setrvání při vystoupení státu z područí nadnárodních organizací. Změna v rámci systému je pouze kosmetická. Ke skutečné nápravě poměrů vede pouze změna režimu. Nezaškodí si připomínat, že volba pro režimních systémových stran je volbou totality. Ta se projevuje tím, že se občan nemůže svobodně rozhodnout, jaký si postaví dům, čím bude topit, jakým bude jezdit autem. Stát se dívá občanovi do talíře i do peněženky, určuje, čím se smí léčit a o čem se nesmí vyjadřovat. Cokoliv politici a byrokraté regulují, vždy je smyslem regulace občana uškubat, zabránit tomu, aby se občan stal na státu nezávislým, aby se vymkl spod kontroly. Svobodný nezávislý občan je v logice totalitního státu čísi nerealizovaný zisk. Je to člověk, ze kterého nemají korporace, obchodníci či banky žádný užitek. Dnešní totalita je současně povinná i dobrovolná. Povinná je v tom, že zákony připravené lobbysty a odhlasované politiky, ať už doma nebo v Bruselu, nelze ignorovat bez rizika trestu. Kdo nemá v hlavě piliny, vidí, že celý Green Deal je mafiánský komplot, ale to nic nemění na závaznosti direktivy podle níž do roku 2033 v celé EU musí být každý dům a být uveden do souladu s absurdními energetickými požadavky Green Deal. Dobrovolno současné totality spočívá v obecné kolaboraci občanů se režimem. Vrchnost se naučila odvozovat svou legitimitu od souhlasu ovládaných s panujícím systémem a za souhlas se považuje i mlčení. Toto mlčení si totalitní režim nevynucuje násilím. Kupuje si jej. S lidmi, kteří mají hypotéky, úvěry a půjčky, nelze počítat při snaze o společenskou změnu. Jedná se o lidi, kteří nevědí, že mohou ztratit pouze své okovy. Užívají si tyto okovy. Akceptují jakýkoliv legislativní nesmysl, protože jsou osobně zainteresováni na pokračování systému, který je má v hrsti, protože jsou jeho dlužníky. Demokracie nedostižní ideál, usilovat o něj však stojí za to. Lid, který si vládne, se chová racionálněji než lid ovládaný. Totalita je navíc nedůstojná. Green Deal jsou císařovi nové šaty a je fascinující, jak miliony Evropanů asistují této frašce. A do třetice komentářů jdoucích za sebou. Je tu ten od Jindřicha Kulhavého. Čím dále, tím hůře. Brzy někteří budou oslavovat 35 let od opuštění cesty k socialismu. Očekávání byla velká, pár let to vypadalo na slušnou jízdu, ale co si se pokazilo? Místo dohánění Rakouska či Německa máme problém zachovat si úroveň Československa v dobách normalizace a vše se nám tak nějak sune k návratu diktatury. O mistrovi Urážek a novém hlavním odborníkovi přes komunikaci Foltínovi jsme už hovořili a je třeba si přiznat, že novodobý páter Koniáš si stihnul velmi rychle udělat skutečně kvalitní úvod. Část národa nazval jako svině. Sice se kapku zmílil v jejich počtu, je nás podstatně větší počet, než si myslí, také příkopů bude muset kopat mnohem víc, aby splnil očekávání a nakonec může skončit špatně, to pokud se pěti koalice dostane do opozice. Jako jejich výkonný politruk, tak může být záhy fackovacím panákem. Utahování šroubů však pokračuje v mnoha více směrech. Cenzura názorů je nepříjemná, ale dá se s ní aspoň nějak bojovat. Bohužel jen v době, Kdy za zločin jiného názoru můžete být potrestán podobně, jako je tomu za vraždu. Naší justici platí stát a ten je v rukách zločinců. Takže, co můžeme čekat od státních zástupců, soudců a občas i vyděšených právníků? Přesto lidí, kteří se úplně nebojí nazývat lumpárny a události pravým jménem, je ještě dost. Nemají to snadné. Přeci jenom liberálové mají kruce ruce mainstream, tedy úderný nástroj na manipulaci širokou veřejností, ale bojují. Velkou iniciativu momentálně vyvíjí stát na řidiče. Jistě jste zaregistrovali snahy dostat ze silnic starší automobily. Nově už nás nebudou zastavovat jen státní a obecní policisté, celní zpráva, ale přidávají se vojenská policie a čerstvě dopravní inspektoři kontrolující stav vozidla, emise a hmotnost. Zároveň dojde ke kontrolám stanic STK a měření emisí. Takže mimo buzerace řidičů v rámci omezení rychlostí, často úplně mimo z nich, dojde na vozový park, který bude za těchto okolností snadné pročistit. Otázkou zůstává, čím bude národ jezdit. Samozřejmě bereme v potaz touhu Evropské komise po snížení počtu automobilů, pokud možno těch se spalovacími motory na nulu a ostatních na minimum. To, aby lidé neměli potřebu se přemístěvat, komunikovat spolu či se spojovat proti vrchnosti. Dalším v uvozovkách pokrokem současnosti je porušení práva na domovní svobodu a na soukromí. Úředník může vstoupit do vašeho domu a pod záminkou kontroly topného systému narušit to, co si nedovolili ani komunisté. To není zdaleka vše. Evropská unie už v rámci Green Dealu chce mluvit do toho, co stavíte, jakým způsobem a v podstatě vám zdraží nové bydlení o 30 až 40%. Ale buďte v klidu. Stejně na něj nebudete mít. O to se postará pro změnu naše vláda, která dělá všechno proto, aby český občan ztratil jakoukoliv chuť něco budovat. A opět nově má mít podobné právo vstoupit do vašeho domu jak státní, tak i vojenčtí policisté. Je evidentní, že demokracie je už dávno prázdný pojem, svoboda imaginární představa o tom, jak bychom měli žít. Každopádně se to liší od iluze, kterou jsme si vytvořili po listopadu 1989. Zapomenout nesmíme ani na rostoucí moc berních úředníků, kteří se stávají státem ve státu. A bude hůř. Až vzrostou daně například z nemovitostí. Evropská unie je už dávno horší a direktivnější než byla RVHP. Jestliže tenkrát se plánoval na pětiletky, my už teď víme, co se má dít do roku 2050, včetně devastace průmyslu, energetiky a ekonomiky. Také NATO je mnohem agresivnější, než jsme vnímali u Varšavské smlouvy. Ne, netvrdíme, že komunisté byli úžasní, ostatní jsme proti ním bojovali, ale liberálové jsou ještě mnohem ve spojení s korporátním systémem škodlivější. A to je co říct. Bohužel. No a teď jeden monitoring, třeba z parlamentních listů. Minister práce a sociálních věcí Marian Jurečka se ve studiu CNN Prima News střetl s předsedou poslaneckého klubu SPD Radimem Fialou. Minister Jurečka se neudržel a pustil se hned v úvodu do zástupce SPD Radima Fialy za to, že hraje předvolební kartu s ukrajinskými uprchlíky. Vidíme už čtvrtý kvartál, kdy Ukrajinci díky tomu, že u nás pracují, odvádějí výrazně více, než jsou veškeré celkové náklady, které jsou s nimi spojeni. Takže přestaňte hrát tuhle loterii. A pustil se do fialy i za billboardovou kampaň, kterou SPD otevřela na Václavském náměstí v Praze. Na billboardu byl vyobrazený muž černé pleti se zakráceným nožem v ruce, se sloganem Nedostatky ve zdravotnictví nevyřeší chirurgové z dovozu. Stop migračnímu paktu EU a kampaň SPD se ocitla pod silnou kritikou celé vládní koalice. To, co jste udělali na Václaváku tento týden, byla naprosto nechutná věc. Vyvoláváte nenávist a šíříte strach. Žádné nelegální migranty tu nemáme, ani mít nebudeme. Pustil se Jurečka do radí A Afiala si to nenechal líbit a vyčetl Jurečkovi, že vláda Petra Fialy slouží Washingtonu, Bruselu, Ukrajině. Ale ne České republice. Ukrajinci sem chodí už dva roky. Každý měl dostat nějakou malou sociální dávku na to, aby se tady buď chytil, odešel zpátky nebo do jiné země. Vy je pořád platíte a my na to prostě nemáme prachy. Jak vám to mám vysvětlit? Řekněte Čechům, že sloužíte Bruselu, Washingtonu a Ukrajině, prohlásil rezolutně Radim Fiala. To bylo ale pro ministra Jurečku jako červený hadr nabíka. Teď jste za hranou slušné debaty. Vy opravdu vyvoláváte nenávist vůči skupině lidí. 70 těch lidí tady pracuje, odvádí odvody do státního rozpočtu pro nás všechny a ještě často dělají práce, které nejsou atraktivní pro české občany. Takže já znovu říkám, nehrajte tuhle linku. Trval na své ministře Jurečka. My neděláme politiku, která je nebezpečná. Děláme politiku, která je zodpovědná, je pro budoucnost, řekl Jurečka a zopakoval, aby SPD přestala hrát hru strachu. Já k tomu jen dodám, kde si bylo řečeno, že na Ukrajince, respektive Ukrajinu, bylo už z našich zdrojů vydáno 120 miliard. A Jurečka tvrdí, že. Vidíme už čtvrtý kvartál, kdy Ukrajinci díky tomu, že u nás pracují, odvádějí výrazně více, než jsou veškeré celkové náklady, které jsou s nimi spojeny. Jenže pětíkolkoví politici tvrdí, že většina z migrantů jsou ale ženy s malými dětmi, po případě staří lidé, a ti zcela určitě do práce nechodí a tím pádem také nic neodvádějí, nýbež jen čerpají dávky, včetně dalších a dalších příspěvků, ať už na bydlení či zdravotní péči a nakonec ani umístění dětí do škol není zadarmo. Tohle by nedokázali zaplatit ani stachanovci. Mimochodem, těm starým z Ukrajiny, kteří k nám odešli, posílá důchod Ukrajina. A berou ti utečenci dávky v době, kdy si odjedou na dovolenou na Ukrajinu, nebo je to snad pomluva, že pendlují mezi naší zemí a jejich vlastí? Pakliže je pravda to, co Jurečka tvrdí, to je, že Ukrajinci odvádí do státní kasy víc, než berou na dávkách, tak nastal čas, aby tahle vláda vrátila důchodcům tu měsíc co měsíc ukradenou tisícovku. 107. Pepa to jistě rád podepíše a ústavní soud posvětí. Vrátím se k Jurečkovu protestu, že je radím Fiala za hranou slušné debaty. Nikoli Fiala, ale Jurečka s celou tou pětikolkou je za hranou, protože stejnou hranici slušnosti mají Jurečkovi chovanci u korita ve vepříně. A mimochodem, kdo si se mě ptal, jak se pozná, že Jurečka lže? Když jsem tak nějak nechápavě koukal, tak mi řekl jednoduše, jen co otevře hubu. No a je tu dnešní poslední téma, který jsem si nechal na závěr zcela úmyslně, protože krásně demonstruje lidské blbství. Minulý režim měl kdysi heslo Mládí vpřed a také slogan Proletáři všech zemí spojte se. Nejnější globalisti, i když to neříkají nahlas, svým konáním razí heslo čím blbější, tím víc zostává prostoru. A to druhé heslo si poněkud poupravili, blbci všech zemí se spojili. Tak tedy na závěr je před námi komentář, jehož autorem je Petr Sack. Zírání a ženské sexuální obtěžování. Nevím, proč dali přednost pojmu zírání, nikdy jsem se u feministek nedočetl, jaký je rozdíl mezi zíráním a díváním. Nespomínám si, že by si Bridget Bardotová, Olga Šoberová, Klaudia Kardinálová či Gina Lolo Bridgeta stěžovali, že na ně muži zírají a že těch mužů bylo. Zírali na ně i na filmovém plátně. Možná, že deviantní feministky zakážou i zírání na filmové plátno a výtvarná díla. Podstatnou částí umění jsou díla zobrazující lidské převážně ženské tělo. Tisíciletí zíráme na krásná ženská těla vrcholného řeckého sochařství a zíráme i na Monu Lízu, zíráme na fotografické akty, kdo by neznal kolovy akty a tyto estetické zážitky patří v životě k tomu hezkému. Deviantní feministky jsou hrozbou pro umění a pro život. Když jsem v minulosti sledoval výborný polský film Sexmise, nenapadlo mě, že ženy z tohoto filmu se budou pohybovat po Praze. Nyní se přesunu na úroveň deviantních progresivistických feministek a poukážu na druhou stranu jejich zírací mince. Jsou jevy, které jsou výsledkem výchovy a socializace, a jsou jevy, které jsou výsledkem mnoha milionového vesmírného a přírodního vývoje, a k těmto jevům patří způsob reprodukce nejvyspělejšího tvora na planetě Zemi. Tímto jevem je sexuální přitažlivost muže a ženy naprogramovaná vesmírem nebo bohem a jejím cílem je pokračování života. V ideálním světě podle deviantních feministek, v němž muži nebudou zírat na ženy, bude druhu homo sapiens zvonit umíráček. Svět je však daleko pestřejší, než si deviantní feministky představují. Od svých vysokoškolských studentech vím, že i mladé ženy zírají mužům na zadky, avšak mému překvapení je pro ně nejvíc sexy muž, když má smysl pro humor. Jak jsem již předznamenal, ať si to muž přeje či ne, je naprogramován k sexuálnímu půzení vůči ženě, tedy pokud je zdravý a normální. Toto půzení není výsledkem jeho volby, ale takto je naprogramován již jako embryo v děloze. Často by se let, který muž rád od tohoto sexuálního půzení osvobodil. S čím se však setkává? v dopravních prostředcích, na ulicích, v zaměstnání, v restauraci je neustále atakován prsy deroucími se z dekoltů a s až ke kalhotkám a zadnicím obnaženými stehny. To jsou pro muže sexuální stimuly a to není jejich volba, to je přírodní danost. Slyším námitku, je jim horko, proto se tak obnažují. Muži se snad pohybují v jiném počasí, protože nevídá muže s dekolty ani s koukajícími slipy. Ženy s dekolty a minisukněmi výdám i v třeskutých mrazech. Co má dělat muž, proti němuž sedí naproti žena s prsy vybíhajícími do světa a se sukínkou odhalující lecos? On si nezaplatil peep show ani pornografický kanál. On nechce být atakován sexuálními stimuly. Dometra nastoupil, aby se dopravil na určité místo, nikoli proto, aby byl sexuálně atakován. Co má dělat? Zakrýt si oči, otáčet hlavu a hnout si z páteří, protože pokud nic z toho neudělá, tak bude podle deviantních feministek zírat a zařadí se mezi zlotřilé elementy. Muži jsou vizuálně neustále ženami sexuálně obtěžováni. Atakováni. Mnoho žen podstupuje plastické operace prsou. Není to levná záležitost a jako u každé investice se předpokládá návratnost. Základním předpokladem návratnosti je zírání, prsa musí být viděna a od toho se může odvíjet účel pro ty, který k operaci došlo. Zatímco deviantní feministky útočí na něco normálního, což je dívání se mužů na ženy, tak se ve společnosti otvírá prostor pro další deviace, což je především pedofilie. Česká republika hlasováním podpořila 8. srpna ve valném schromáždění předlohu textu úmluvy o potírání kybernetické kriminality, která dekriminalizuje pořizování dětské pornografie a sexuální zneužívání dětí. Život je velmi pestrý a nelze ho vtěsnat do nějakých norem. Navíc každý jedinec si vytváří svůj vesmír, v němž žije a život mnoha lidí ve společnosti není možný bez tolerance vůči různým vesmírům druhých lidí. Myslím, že do této tolerance se vejde dívání mužů i dekolty žen, ale hrozbou pro všechny jsou deviantní progresivistické feministky, které útočí na vše, co je normální a přirozené, a prosazují, co je nenormální a deviantní. Já si jen dovolím malé doplnění, aby bylo jasnější, kdože jsou ty deviantní progresivistické feministky. Kdo v poslední době jel pražskou MHD, tak se jistě narazil v metru na nové, svěží a progresivní výplody chorých pirátských mozků, kteří ovládají Pražskou dopravu, prostřednictvím podivné postavy náměstka primátora jedovaté náplavy ze Slavičína, kde si jistě libují, že se jej zbavili. Tenhle pirátský náměstek provozuje své rejdy a prakticky ovládá Prahu, protože upřímně řečeno, kdo z vás v poslední době slyšel něco o odesáckém Bohuslavu Svobodovi, který je prý primátorem hlavního města? A tahle jedovatá houba určuje, kdo kam pojede, kolik peněz za to vydá a kolik času ho to bude stát, tedy v podstatě vám určuje, jak budete žít. A jsme u toho, co jsem naznačil v úvodu svého doplnění předchozího komentáře Petra Saka. Protože kvalita pražské MHD neustále klesá, ostatně jak by mohla stoupat v zemi, kde klesá vše. Navíc je stále dražší a dražší, asi proto, aby bylo z čeho financovat různé dozimetry. Tak si hřib usmyslel, že atraktivitu té MHD zvýší tím, že najme jistý obskurní spolek zvaný Consent, který se jeví jako již zmíněný spolek agresivních deviantních progresivistických feministek. Ty se rozhodly platící cestující oblažovat, no spíše obtěžovat svými výplody chorých mozků. U těch, co jezdí na černo, je mi to fuk. Takže na místo, aby dopravní podniky vydělávaly na pronájmu reklamních ploch, kde se na lidi bude zubit kdo si, kdo si koregou přilepil zuby a použil prostředky proti inkontinenci, po případě nějaký bankeř, který vám chce vnutit dluhy, tak vidíte plakáty, či co to je, toho spolku Consent, kde obrovskými písmeny informují lid obecní slovy aby kluci věděli, že klitorisem se nečurá. To je informace pro kluky. Ovšem všichni ostatní cestující jsou informováni o tom, že 6 cestujících bylo v MHD donuceno k pohlavnímu styku, což je každý 20. člověk, a také o tom, že 8 cestujících bylo v MHD donuceno k ukájení někoho dalšího. A to prosím vyplodila tahle neziskovka, která žije z dotací, které jsou přibližně ve výši 3,5 milionů korun. Mimochodem, kdo myslíte, že je také dotuje? No ano, US Embassy. Pokud je vám to málo, tak se z jejich dalšího vystoupení dozvíte, že v pražské MHD byla obtěžována každá třetí žena a každý desátý muž. Jak je to s těmi dalšími 75 pohlavími, jsme se zatím nedozvěděli, ale koncent na tom nepochybně pracuje. Nebudu se tu zaobírat nějakými počty nebo výpočty, ale při představě, že pražská MHD přepraví ročně kolem miliardy lidí, tak si jistě umíte představit, připomínám 6% těch a 8% o něch, a každou třetí ženu a každého desátého muže, jaké příšerné sexuální orgie se v tom metru, tramvajích a autobusech odehrávají. Tak mě tak napadá v zájmu své vlastní bezpečnosti. Plaťte v MHD kartou, mobilem či přechytřelými hodinkami, aby se vám náhodou nestalo, že se revizorovi nebudete moci prokázat platným jízdním dokladem, protože označená jízdenka vám upadla na zem a vy se díky uvedeným datům feministech bojíte pro ní sehnout. Ergo kladívko. Kdo nechce být znásilněn, nechť dobře vnímá sdělení odbornice na klitorisy z koncentu a do té pražské MHD radši vůbec neleze. Ostatně Bůh ví, na co sáhne, když se chytí mastné tyče. No a to je pro dnešek vše. Od mikrofonu monitoru studia Kalich Svobodného rádia se loučí a na setkání v pátek Ovšem dáli Bůh a cenzor, se těší Ivan Votava. Naschledanou.